Otázka amnestie, protože zdá se mi, že v ruchu prezidentských voleb to téma jako kdyby ustoupilo. Mně připadá ale, že naprosto ho nemůžeme opustit, protože je úplně zásadní. Já bych rád připomněl, že i nový prezident se vyslovil a opakoval, že druhý článek amnestie je zločin. To je teze, se kterou souhlasím, a podle toho podle mě také musíme s amnestií zacházet. My vlastně každý den vidíme příklady toho, v čem je to zločin. Dnes například máme informaci o panu Jiřím Štěpánkovi, který 9 let se skrýval v Dominikánské republice a nyní se na něj vztahuje amnestie. To znamená, byla lživá argumentace Hradu, když tvrdil, že se jedná o průtahy způsobené státními institucemi soudy. Ve skutečnosti tady tento průtah je způsobený tím, že zločinec prostě uprchl. A díky tomu, že uprchl, tak dnes má amnestii. To je naprosto absurdní a je to vlastně rozbrat jakýchkoliv hodnot právního řádu a demokratického systému. Myslím si, že na tom příkladu posledním, ale my tady máme takové příklady skoro každý den, je vidět, že ta zločinnost amnestie je v tom, že ona vlastně brání v potrestání zločinu. A to v celé sérii případů. Úřad prezidenta tady byl využit způsobem, který vlastně podkopává hodnoty právního státu a celý ten demokratický řád. Naopak se tady vlastně díky amnestii šíří dnes chaos. Je to devastující příklad pro obyvatele. Já si myslím, že pro každého ústavního činitele musí platit ve svém konání, musí respektovat ústavu, musí respektovat zákony a ať kdokoliv tedy spáchá zločin, tak musí za to být potrestán. Proto já podporuji dnes senátory, kteří v Senátu zvažují podání žaloby a zvažují stíhání prezidenta před ústavním soudem pro velezradu. Já si myslím, že to je naprosto na místě tuto debatu otevřít, protože ten problém je v tom, velezrada sama, když si podíváme na tresty, které uděluje, tak jsou poměrně marginální. Tam jde vlastně jenom o to, že prezident nemá už, pokud by se ta velezrada potvrdila, tak by neměl možnost dále kandidovat příště a přišel by o požitky po odchodu z funkce. Takže to nevypadá jako nějaký tvrdý trest. Na druhé straně to, co by bylo velice důležité, pokud by toto řízení umožnilo jasně definovat a stanovit pravomoci prezidenta právě v tom smyslu, aby nedocházelo, aby bylo vyloučeno do budoucna to, že by někdo ve výkonu této nejvyšší funkce překračoval ústavu a nerespektoval zákony. To, co se tady prostě odehrálo, použití abolice takto masovým způsobem, jak jsme svědky u této amnestie, dneska už to víme a vidíte to z té odborné debaty, nemá obdobu nikde v civilizovaném světě. Dokonce i v Peru, kde se to dělo v bouřlivých dobách, to učinili zákonem. Dokonce ani z Ruska nemáme příklad něčeho podobného. Takže to, co se stalo, je opravdu něco naprosto mimořádného, jak to kdo si nazval, je to kombajn, který jako kdyby likvidoval všechny hodnoty, která ta země pracně buduje. A dělo se to a došlo k tomu i dokonce v situaci, kdy můžeme doložit zprávy BIS, dokonce i ty z těch veřejně dostupných pasáží, ve kterých se dokonce upozorňuje na to v těch zprávách, že v této zemi hrozí propojování organizovaného zločinu a státních struktur. A že se to děje právě proto, aby se zabránilo trestnímu stíhání. To znamená, to všechno jsou důvody pro to, že tuhle věc musíme řádným způsobem vyšetřit, jinak by to mělo podle mě velice vážné následky, kdyby se tak nestalo. To podezření také souvisí s tím, že my do této chvíle nevíme, jak se při amnestii postupovalo. My nemáme informace o tom, kdo ji připravoval, jak a jak se to celé odehrálo. Já jsem se obrátil na kancelář prezidenta republiky a mohu říci, že odpovědi jsou mi pouze obstrukce a dokonce kancelář napadá ty, kteří ty dotazy vnášejí. A já učiním ještě jednu věc. Obracím se interpelací na premiéra, obracím se na ministra spravedlnosti a kladu jim podobné otázky, které jsem položil prezidentovi republiky. Kladu jim otázky, kdy obdrželi návrh amnestie, kdo se jim zabýval, kdo, ptám se třeba premiéra, kdy tu amnestii přesně podepsal.